natáčíme cestu za Zdendu. jedeme ve zúžení z Humpolce. Koukáme to pěkně rozkopané. Musím se podívat, jestli vůbec tady něco dělají. Ale je sobota. Nebo když zmáčknu tady to tlačítko, tak to udělá uj. A už s ním mám, to je docela zajímavý, jsem na to včera přišel. Já jsem tak trochu jsem si teda myslel, jako, že to je stabilizátor. Když to budu držet, tak to bude furt jako rovně. Ale to jsem si asi trošku koupil... Nová relace, takže to jsem hodně rychle střízlil. Dám prostě takhle nahrát, tak je na tom nejhorší to, že jak to není foťák nebo něco, tak já se prostě nevidím, jo. Takže nevím, jestli snímám sebe nebo ne, jo, jako asi je to zvětší pravděpodobností, jo. A jo, no, to je pravda, ale to nevím, jestli jako bude mnohem větší, ne? Thank you.
Oh.